Zdravím všechny, minule jsme skončili tím, že jsme se tak nějak zhruba podívali do této kopule, takže viděli jsme nějaký dinosaury, takže doporučuji se rozhodně podívat zpátky na to video a teďka budeme pokračovat v naší cestě. Pro začátek videa bych chtěla říct, že vlastně ano, dneska mám v plánu jít na vykopávky, ale nemyslím si, že to stihneme, protože to prozkoumávání je vážně hodně. Takže půjdeme asi nejspíš další díl. Každopádně se vás zajímá, co všechno bylo v kopule, tak se podívejte na minulý díl. Tady jedeme kolem jiný hory. A tady jsou... Zapomněl jsem jich jméno, Demi. No a to je první zastávka tady. Gallimimus. Jo, Gallimimus, ty žrali vajíčka mimochodem, ale jo. Paní, pro začátek se tady podívám. Já vezmu si nějaké věcičky. A teďka se projedeme tady v traku. Můžeme právě. Jsem v traku. Ono by nebyl moc velký průšvih, kdyby tyhle zdrhnuly, ale... Nějak oni rozhodně by nikoho nevraždila, jo, ale... tak si myslím, že by to neocenili. Mezi nimi jezdit? Oni nejsou nějak agresivní, člověku by stejně neublížili. Jinak jejich ohrada jsou takhle pláně, protože to je prostě tady většina ohrad. Pak jsou tady nějaký osamělci, kteří tady žerou. A jak měl všechno pro ně. Se mi extrémně líbí, že mají animace pro běhání a pro chození a to, že žerou a... Jak když je uspíte, kedy ne, to má trochu jiný. To se mi líbí, že si na tom dále vážně záleží. Každopádně, teďka se vrhneme do dalšího místa. Pak jsou tady ještě takový secrety, třeba z jedničky, to místo, kde se poprvé objevil ve filmu T-Rex. Takže to je taky nice. Je tam dokonce i ta slavná toaleta. Je tam i to auto zmasakrovaný. Páni, jo. Si můžeme vzít jídlo, ale jídla máme dost. Takže budeme pokračovat dál. Jo, budeme dál pokračovat. Pak jsou tady, je tady sopka, přístav, takovýhle blbosti. Já bych teďka navštívil ty destinace, kam můžou jezdit normálně, jakože lidi, jo. A tady Brachiosaurus. Tak jdem. Okay. No jasně, tady můžeme mít mazy Brachiosaurus. Ale lepší výlet bude od někud jinut. Tak
Tak fajn, půjdem na nějakou oficiální vyhlídku, jako tady. Tady jsou brachiosaurové. Jsou teda úžasný. No tak dělejte. Počkat. Zvolně, jestli zafunguje. OK. Co to byl? Ne, když ho trefím, tak se takhle půjde spát. Epický ta animace. A nebudu přemysťovat. Halo. Oh, já se ještě. Trefím jen tamto. Je trefil všechny. Jak se to zvedne. Zvedne a... Víte, tady animace je jak jde. Pojď. Pojď, kámo. Já jsem majitel parku, takže já můžu vy radši nekat. Vidíte, jak se tady zvedne. Hej, kamo, nechceš žrádlo? Nechce. Okay. Jasně, on jde žrát tady listí, všichni jdou žrát listí, ale podívejte se na tu animaci toho chození. Každopádně, to si myslím, že jsme tady strávili trochu víc času, než jsem měl v plánu. Ups, já se vždycky nechám unést prostě tím, jak je to skvěle udělaný, jak je to těžký naanimovat a pak tady se zdržím extrémně dlouho. Já. Je tady teďka safari, počkej, tohle safari vede do jiný ohrady? A nebo vede do tý s brachiosaurama, to musím prozkoumat, protože pokud vede do jiný, jo, vede do jiný. Tamhle jsou brachiosauři, takže tahle vede do jiný. Což super, máme další místo, kam dát nějakého dinosaura. Už nevím asi jaký. Asi spinosaura jsem narvama. Jo, tady na něj budu mít docela dobrý výhled, no i když. Nějaký bíložrav se zkusím, nějaký... Každopádně pokračujeme. Tohle bylo zase trochu odbočka. Ach jo. A medic. Tak co, navštívil tě někdo, že potřebuje zachránit? Ne? Fajn. Ještě najít boty. Nevadí. Pokračujeme. Takže se tady pánem si vláček a jedeme dál. Takže doufám, že se vám líbila brachiosauře stejně jako mě. To je úžasný. Já tam len další nádrží. A tady skončil tam vozík. Já tady jsou vidět. Kdyby nebyli tak blízko. Jo, tady jsou vidět líp. Ano, je tady i tahle rozhledná, ale to je dlouho. A jo, žijou tady i volně. Ale taky moc tady. Jsou triceratopsové, který mám parku, jo. My máme ty malý, dal jsem je tam velký, ale nemusí jezdit po celém parku. Je tady gyrosféra. To je skvělá. Ano, tuhle ceduli mám z Lega, ale to jsem nechtěl říct. Tady fosíle. Samozřejmě ji tam vrátím, aby to vypadalo dobře a jenom na tu chvíli, aby se mi odemklo. Tady to budou pomoct, tak špatně.
tady když mačknu to tlačítko, tak se nám tady spadne gyrosféra. Zavřeme, ale oni se tím neprodlou. Můžeme takhle věc. Jsme mezi nimi, je epický, jak skoro nic kolem sebe nemáte. Ty sedačce, máte kolem jsou takové. Části, jakože. No, radši do nich nebudu narážet. Předtím mě ani takové. Jak jsou epický. Počkejte. Můžu vidět klidně sám sebe. Je trochu divný, jak se nekutálí, ale jako je to kostka. Jsou epický ty sedačky. Sám sebe vidím. To je super. Menší střelecký okýnko. Není. To je rozšamilý, jak tu spinkaj. Ty zvuky. Kamo. Nechceš? Ne. Okej. To by bylo všechno. Se prospal. Tak, jdeme pokračovat. V rozkoumání parku, protože už máme víc než půlku videa za náma a nic se to nezdá, no. Tak se trochu urychlíme. Neznamená, že si nemůžeme vychutnat cestu. To je mnohem příjemnější než teleportace. A tamhle jsou byly ty brachiosauři. Triceratops. A tady jedem takhle. Ano, tady jsou zase brachiosauři. Takže už bychom se měli vracet. Jo, tady! Tohle nemůžeme mysnout při našem průzkumu. Tady se skočíme. Počkejte, to najdu. A je tady i sestup dolů. Jdeme. Půjdeme po té cestě. To proto, že pokud jste viděli jedničku, tak právě bychom měli mířit do místa, kde... Ano. Do místa toto starého centra, kde T-Rex dělal svůj epický boj s raptorama přímo tady v té, ale jenom mi tu chybí nějaká kostra, ale chápu. Tady trochu šílený, jako tam zmasakrovaný a tady ten sál teda vypadá jako docela nově, i když, no, ani ne. No. Co jsem? Já to tady moc neznám, protože já se nerad takhle procházím kolem věcí, které moc neznám a... Kýčupaně znám tady jednu věc. Teda nechápu, jak jsem mohla tak dobře zachovat. Ale tady je.
Ale to není jenom tahle věc, ale doslova kuchyně. To slovo elektřina je tady. Mám trochu rostlin. Jestli jste viděli film, jedničku, tak víte, co se tady odehrálo. Každopádně jo, já bych už radši šel. Jenom jsem vám to chtěl ukázat. Ještě se nebojte, proletím asi ještě párkrát v jiných dílech, třeba to tady je helikoptérou. Ale... Ne. To už by bylo všechno pro prozkoumávání, protože teď bychom tady akorát šli v kruhu. A víte co? Odložíme vykopávky, proletíme se tady. A tady máme naše karnosaura. Zmetek nás jednou pokousal hezky. No jo, na slona si nedovoluj. Nedělám si srandu. Páně, teďka bychom to měli někde najít, protože jsou tady místa, kam vlaky nebo motorraily, nebo nevím, co to je, nejezdí, ale stojí za to se do nich podívat. Co bych udělal? OK. Tudy. A například tady je meteorologická stanice, kde vlastně až budeme mít otevřený park, tak se budou stávat takový problém, jakože budou tady nějaký dinosauři s dronou, nějaký chuligáni se nám budou snažit přebrat park. A nebo kvůli tomu, že bude bouřka, protože se tady něco pokazilo. A to je právě tato věc. Já to už nechám zapnutý. Takže jo. Jinak jsou tady počítače, koupelna, ložnice, takovýhle věci. No, tady jsme začínali. Každopádně teďka, když máme mít trochu času, ale i tak bych. Tady. Helikoptéra je na této mapě teda nejrychlejší způsob přepravy. No a protože, jak jste pochopili, tak můžu letět přes všechny tyhle překážky a zároveň... Je úplně rychle, jako třeba některý auta. Třeba někud rychlejší to. A tady to je. Ano, máme tady jeden přístav, pak je druhý přístav. Ano, druhý přístav je přímo tady. Každopádně projdeme si tenhle, věřím, že je menší. A tady na ten přístav v disástrech proudí nějaký cí chuligáni občas. A snaží se přebrat a ty je musí zmlátit. Takže jo, tady máme přístav, kde chodí jídlo pro dinosaury. Nářadí, zbraně, munice. Nástroje. Hlavně nástroje, protože jo, ty jsou důležitý. Každopádně teďka. Budeme pokračovat, dokud máme aspoň trochu času.
Jsou tady lodě, jo, tady je jedna kontejnerová loď zrovna. Takže tady se ještě určitě podíváme, protože mám v plánu tady hrát na skóre vlastně ten park, ale čím dál se dostáváte, tak tím těžší je to dostávat a tím jako rychlejší musíte být. A já kam už nemám. Takže já nemyslím si, že to vydržím nějak extrémně dlouho v kuse, ale i když docela dlouho jsem to jako vydržel. A tady se podíváme v dalším díle. A tady je taky jedna věc z jedničky, na kterou se určitě taky podíváme tady poblíž. Takže se podíváme, co je na tomhle místě v dalším díle, jo. Takže doporučuji se podívat na další díl, teda až ho vydám. Taky se doporučuji podívat na ten předchozí díl, protože tam jsme prozkoumávali podle mě nejzajímavější místo z těch míst, které jsme navštívili s dinosaurama, s mýma nejoblíbenějšíma pterodonama a ještě jedním. Si pořád nemůžu zapamatovat jejich jméno. Bohužel jsme pterodony moc nezahlídli, jenom ty, u kterých si nemůžu zapamatovat jejich jméno. Ale jo, i tak mi to přišlo jako skvělé, takže jo. Dejte like, zmáčkněte zvoneček a odebírejte, aby vás ten neprošvali další video, pokud se vám má videa líbí.